Ukrajinskými městy Dnipro a Kryvý Rih se v noci na dnešek rozezněly exploze. 3 ze 4 ruských raket se podle Kyjeva protivzdušné obraně podařilo sestřelit. Ostřelování čelil už v pátek večer i Cherson. 8 lidí se tam zranilo a nejméně 15 budov útok poničil. Město se v posledních dnech stává terčem ruské armády stále častěji. Zvuk války, který se areálem nejstarší nemocnice v Chersonu rozléhá každý den. Realita donutila lékaře připravit se na nejhorší. Operační blok тут, tak. Přesouvat pacienty do podzemí při každém poplachu lékaři nezvládají. Jen během 4 hodin natáčení se ve městě sirény rozezněly hned 3krát. Do tohoto krytu se vejde na 150 pacientů. Nemocnice ho naposledy využila minulý týden, kdy ruské síly masivně zaútočily na okolní budovy. Цих же пацієнтів, яких треба було не так багато, а ті пацієнти спустилися разом з персоналом samotůžky. Léčí tu jen civilisty, často i ty, kteří utrpěli zranění při ostřelování nebo explozích min. Podle lékařů má nemocnice za sebou ty šťastnější dny. Nikdo tady kvůli ruské agresi hospitalizován není. Tíha války ale dopadá na každého pacienta. Прильот byl ještě k sestře во двор, to побомбила tam все okna. Ранила ее и убила прямо в доме. Na město a přilehlý region ruské síly zaútočily v poslední době i 70krát za den. Cherson si na počátku listopadu připomene první výročí od svého osvobození. I když ruští vojáci už odešli, město dál bojuje o přežití. Centrum leží zhruba 5 kilometrů od okupovaného území na levém břehu Dněpru. Chersonem se tak pravidelně ozývají exploze. Šíří se zprávy o postupu ukrajinských jednotek na druhé straně toku. Podle chersonské zprávy se bezpečnostní situace stále zhoršuje. Артилерію, мінометами та танками додались ще авіабомби. Десь приблизно в 20 разів збільшилась кількість авіабомб. Navzdory nebezpečí město musí žít dál. Na svět přichází jeho další generace. Přesně den před natáčením se ve zdejší porodnici narodil malý chlapec, a to přímo během ruského ostřelování. Za zaborem греміло так, що і чутно, і слышно було. Sama Diana si z ruského úderu nic nepamatuje. To, že se město ocitlo pod palbou během narození jejího syna, si uvědomila až po porodu. Já всегда хотела себе мальчиков. Я счастлива. Несмотря на обстрелы. Cherson se synem a manželem opustit nechce a hodlá stejně jako její město dál čelit ruským útokům a dočkat se konce války. Z Chersonu Barbora Maxová, Česká televize.